Kdyby si mě otrávený, ne? To fakt vtipný, ty jo. Tím otrávený vůbec. Ne, mě ne. Jo. Já se Jo, myslíš to s tím mluvám. Kokos. Ukaž. Já ti chci natočit, že to fakt piješ, takový humáč. Cože? Ty to fakt budeš pít ten humáč. Teď to je dobrý. Jo, už to ztrácí, ne? Ne, já to fotím. Teď to už je nějaké divné. Tak to počkej, plej to tady poryko, prosím. Ne, to prostě stojí domů, to nejde dobré jako předtím. Budeš? Ty vogy, fakt. O. Ne, pepče. Jak to má přijde? To si dělá to stará. Já se chybnu. Tak, to má být. To stačí, to bude být. Stačí, kurva. Jdeme to odšel. To je skvělé. Ten Vašek Šíma má prý erotogenní kódu na zádech, ne? A já říkám, že jenom přijdu a udám. Vlasičko. A to mám jak šantán. Ukaž si tričko. Ukaž tričko, Nesper. Jsi mu ukázala. Ano, na kameru. To je velmi kamera, víš? No. Asi ho dělá. Asi ho... No, jak to mi jde. Asi ho na to někdy měl prsa. Už to vyfotila, nechcem mi ukázat. No, Za 3 dny tu logiku. To bude víc. To bude 13. Ty logy, on je starší než já. A než já? Než já. Mami!